Já vám teďka ukážu, jak se dělá omáčka z citrónu. Kdybyste neměli citrón, tak tam dejte limetu. Kdybyste neměli ani limetu, tak tam nedávejte nic. Dáte si tam trošku cibule. Pro ty, co nevědí, jak vypadá cibule, tak můžou použít sojovou omáčku. Tohle je máslo, dávejte tam to z mlíka, kdybyste tam dávali to z voleje, tak to nebude fungovat. Když jsme to dělali v Petersberghofu, tak tam na to stála fronta. Prohodím. Roztopím. Vidíš to? Takhle. Proč tam nic není? Žádnou z těch věcí, která patří do té omáčky, jsme nesehnali. Teď si sem přijeli zaližovat. Jdete mi citron, nebo to tady roztřískám, kluci.